Všem krásný den, jsem ráda, že vás mohu přivítat při Louči a poděkovat tady paní ředitelce Centra regionálního rozvoje územního pracoviště v Pardubicích, že si právě pro toto výroční setkání vybrala při Louč. Já jsem moc ráda, že jsme dneska se mohli v rámci výročního setkání s našimi partnery regionu, což jsou zástupci Pardubického kraje, dále zástupci magistrátu města Pardubic, samozřejmě starostka města Přelouč a další hosté, slavnostně předat bezpečnostní vestičky dětem z mateřské školy Za Fontánou, kterou jsme vlastně podpořili z integrovaného regionálního operačního programu a díky významné částce vlastně dotace z EU činila 18,6 milionů korun, došlo k podstatnému vlastně rozšíření kapacity této mateřské školy. Toto je původní budova, která tady zde stojí od 30. let minulého století a musím s radostí konstatovat, že pana architekta jsme zaúkolovali tak, aby tady vytvořil novou moderní budovu, která bude ale na první pohled zvenčí, nebude v kontrastu, naopak bude působit jednotným dojmem. Musím říci, že se mu to povedlo a naopak, až přijdete dovnitř, tak uvidíte ten obrovský kontrast mezi tím pohledem zvenčí a mezi tím, co bude vevnitř, protože to jsou nádherné moderní prostory. Součástí tohoto projektu byla tedy tato přístavba, bylo to samozřejmě i kompletní vybavení nábytkem, bytovým textilem, hračky, elektronika a tak dále, ale součástí, rovněž se tam potom podíváme, byla i přístava nebo rozšíření venkovního prostoru dětských hřišť, kde děti tráví svůj volný čas. Zhruba řečeno, podle projektové dokumentace tento projekt celkem odnášel 28 milionů korun. Po provedených soutěžích se hodnota projektu snížila na 20,2 milionu korun. Dotace z integrovaného regionálního operačního programu za okrouhleně 16,2 milionu korun. Zhruba 4 miliony korun byla spoluúčast města. Jak již tady bylo řečeno, původní kapacita této mateřské školy, dvě oddělení, 52 dětí. Touto přístavbou další dvě oddělení byla kapacita navýšena o 45 míst. Plus vzniklo nových 6 pracovních míst pro 4 pedagogické a 2 nepedagogické pracovníky. Spolupráce s městem je úžasná, protože když něco potřebujeme a je to mimo rozpočet a mimo kompetence i, tak s paní starostkou a musím pochválit i pana místostarostu, je krásná domluva.